V 18 hodin. Pátá nejstarší letecká společnost na světě, ČSA, postoje na letech končí. Poslední let na pražské letiště Václava Havla přiletí v sobotu 26. října, krátce před 22. hodinou z Paříže. Všechny následující lety pak už budou provozovány sesterskou společností SmartWings. Za koncem společnosti stojí objektivní důvody, mezi které lze zařadit například teroristický útok z 11. září, pandemii covidu nebo krizi na trhu s ropou. Podle některých ale za špatné výsledky společnosti může i bývalé vedení v čele s Jaroslavem Tvrdíkem. Bývalý minister obrany vedl společnost zhruba před 20 lety a ve velkém stylu. Nakupovala se nová letadla, drahá auta nebo se investovalo do poradenské činnosti. Sumy byly v miliardách. Výsledek už o pár let později začaly ČSA s rozprodejem svého majetku. Czech Airlines jako značka zatím zůstává. Cestující tak stále mohou letět s letadlem, které na sobě ponese logo ČSA. Už ale se nebude jednat o let v této společnosti. Majoritním vlastníkem je od roku 2018 letecká společnost Smart Wings, tehdy Travel Service. Právě pod tuto společnost se v neděli ČSA transformuje. České aerolidy totiž nebudou mít licence potřebné pro provozování letecké dopravy. A z odletových tabulí zmizí i označení OK, které patřilo právě letům ČSA. Nyní budou všechny lety pod označením QS patřící SmartWings. Podle tiskové zprávy ČSA z května tohoto roku se ale pro cestující nic nemění. Pro klienty ČSA se nic nemění. Zdačka ČSA a lety do všech aktuálních destinací zůstávají bez změny zachovány. Klienti si mohou i nadále kupovat letenky na webových stránkách ČSA a SmartWings a rovněž prostřednictvím všech stávajících distribučních kanálů. V praxi ale dojde ke zrušení vybraných nabídek a také zvýšení ceny letenek. S ukončením licence automaticky zaniká také členství ČSA v rámci SkyTeam, tedy združení 20 leteckých společností, včetně čínských Airlines, Delty nebo KLM. ČSA je v této alianci už od roku 2001 a díky tomu tak cestující nebudou moci využívat některé benefity jako do posud. Historie ČSA se začala psát už v roce 1923. Společnosti se dlouhá desetiletí dařilo a patřila ke stříbrům naší vlasti. Problémy, na které vedení společnosti nedokázalo reagovat, se začaly objevovat až v roce 1993, kdy zástupci ČSA uzavřeli nevýhodné leasingové smlouvy na nová letadla západní výroby. I přes odprodej majetku v hodnotách stovek milionů korun se nepodařilo společnosti vykazovat příjmy. To způsobovalo časté přeprodeje akcí a odstup investorů od smlouvy. Mezi lety 2010 až 2013 začala společnost výrazně propouštět své zaměstnance. V roce 2014 tak počet palubních průvodčích a pilotů klesl zhruba na polovinu. České aerolinie v posledních více než 15 letech na letišti Václava Havla Praha významně omezily nabídku a rozsah svých leteckých spojení. K největším redukcím došlo v roce 2012 a v důsledku pandemie COVID-19 v roce 2020. Pro srovnání, zatímco v roce 2008 představoval tržní podíl ČSA na našem letišti 43%, aktuálně dosahuje méně než 1%. Díky neudržitelným ekonomickým propadům došlo také k odprodeji společností a letadel. Situace se lehce zlepšila až po vstupu ČSA do skupiny Smart Wings. Další problémy ale nastaly za pandemie covidu. Nyní ČSA provozuje jen hrstku leteckých spojení než v minulých desetiletích. Tomuto vývoji jsme jako letiště Praha přizpůsobili obchodní strategii. Díky níž se podařilo výpadky ČSA nahradit. Poslední let s označením OK, tedy provozovaný přímo českými aeroliniemi, přistane na pražském letišti v Ruzini tuto sobotu 26. října před 22. hodinou. Jednat se bude o let z Paříže. Michal Makl, Metrobus.